Dobrý den, jmenuji se David Schneider a rád bych vám dnes představil fotoaparát od firmy Panasonic Lumix TZ10. Začneme tím, co je dodáváno spolu s přístrojem v balení. Spolu s přístrojem dostanete manuál v českém jazyce, softwarové CD, na kterém je uložený i manuál v plném znění, videokabel, USB kabel pro stažení fotografií do počítače, kabel k dobíječce, dobíječku, baterie se dobíjí externě v dobíječce. Dnes již máme baterii, která je samozřejmě dodávána spolu s přístrojem osazenou ve fotoaparátu. Dále ještě dostanete poutko na zápěstí. Teď k samotnému přístroji. Fotoaparát je v tomto případě ve velice atraktivním vzhledu s 12-násobným optickým zoomem. Je to vlastně pokračování TZ řady od Panasonicu, která je velice úspěšná a velice dobrá. Video v tomto případě je v HD rozlišení se stereozvukem, tady zde vidíte mikrofony. Tento fotoaparát je oproti předchozím verzím osazen GPS modulem, který vlastně, když budete chtít a zapnete si, uloží do EXIF dat fotografie přímo souřadnice a po případě na Google Maps nebo v Zoneru vám ukáže přímo, kde byla fotografie focena. Fotoaparát se zapíná posuvným voličem zde nahoře. Takže zapnete, bohužel máme novou baterii, takže není nabitá. Nicméně zde máte dvoupolohovou spoušť, domáčknutí přiostříte a druhé domáčknutí vlastně exponujete. Zoom je na prstencovém voliči zde, kruhový volič, jak jsme již zvyklí u této řady, je poměrně tuhý, takže si jakoby samovolně nemůžete přehazovat, ale lze na něm nastavit manuální a automatické funkce. Objektiv Leica, který je vsazen do tohoto fotoaparátu, má v tomto případě světelnost 3,3 až 4,9, což je poměrně zajímavá světelnost na to, že ten zoom je 12-násobný. Širokouhlé ohnisko 25 mm, což je dneska již u Panasonicu standardní jev, ale velice příjemný, ještě to pořád neskresluje jakoby do rybího oka. Tento fotoaparát má vzadu 3-palcový displej a v menu se pohybujeme standardně pomocí křížového voliče. Zde máme navíc tlačítko na sepnutí videa, to znamená, že nemusíte voličem přeskakovat při fotografování a videosekvenci spustíte přímo sepnutím tímto tlačítkem. Druhým sepnutím potom samozřejmě video ukončujete. Zde jsou konektory, včetně HDMI konektoru, který teda není dodáván spolu s přístrojem, ten je nutné dokoupit pro prezentaci přímo na televizích s vysokým rozlišením. K tomuto fotoaparátu doporučuji zakoupit paměťovou kartu, která má garanci rychlosti, v tomto případě například Panasonic s garancí rychlosti 22 MB za vteřinu na Full HD video, po případě jakékoliv spouzder, které je také možné zakoupit na www.megapixel.cz.